Krásný dobrý den, jsou tu sportovní zprávy, vítejte u nich. Fotbalisté pražské Slávie pokračují v cestě za obhajobou domácího poháru. Ve čtvrtfinále MOL Cupu rozdrtili Karvinou 5-0. V semifinále domácího poháru je i Sparta. Ta měla cestu do boje o finále složitější než její pražský rival. O výhře nad Teplicemi se rozhodovalo až v penaltovém rozstřelu. Hokejisté Dallasu i s přispěvením asistence Radka Faxy porazili v NHL Philadelphia 6-2 a zajistili si účast v playoff. Na jednu branku Flyers přihrával Jakub Voráček. Ondřej Palác s Tampou Bay už mají jistotu prezidentského poháru pro nejlepší tým základní části. V posledním zápase ale Lightning prohráli v Montrealu 2-4. V druhé části sportovních zpráv čekejte příspěvky z hokejové baráže, basketbalu i fotbalu. No a v tématu dnes si budeme povídat o cenách fair play. Mějte se krásně, pokračujeme na ČT Sport. Kladenští hokejisté vstupovali do třetího kola baráže o Tip Sport Extraligu bez vstřeleného gólu. Zástupce Českými Budějovicemi střeleckou smůlu prolomili. Díky výhře 2-0 slaví plný bodový zisk a posun na třetí příčku. Hokejisté Pardubic zatím vládnou barážové tabulce bez ztráty bodu. Ve třetím kole vyhráli v Chomutově 5-1. Piráti po druhé za sebou prohráli a mají na druhém místě na kontě stále 4 body. Karolína Muchová je na turnaji v mexickém Monterrey ve druhém kole. Brněnský souboj o účast ve finále ženské basketbalové ligy nekončí. Ve třetím duelu porazilo Královopole rivalky z Žabin o 15 bodů. V semifinalové sérii hrané na 3 vítězná utkání, ale pořád vedou hráčky z Rosničky 2-1 na zápasy. Russell Westbrook předvedl výkon, na který fanoušci NBA čekali přes 50 let. Rozehrávač Oklahomy překonal v jednom utkání hranici 20 bodů do skoku i asistencí. Thunder s jeho výrazným přispěním porazili Los Angeles Lakers 119-103. Fotbalisté Manchester United promarnili možnost posunout se v Premier League na třetí místo. Ve 33. kole prohráli na hřišti Wolverhamptonu 1-2 a zůstávají pátí. Nejrychlejší muž planety Usain Bolt už sice neběhá po atletických oválech, ale závodní duch ho neopustil. Tentokrát poměřil své síly s dopravním prostředkem používaným v peruánské Limě. Držitelem hlavní ceny českého klubu Fair Play za rok 2018 se stal Antonín Panenka. Bývalého fotbalového reprezentanta, který v prosinci oslavil 70, ocenilo předsednictvo klubu za jeho celoživotní postoj. Rozdávaly se i hlavní ceny za čin a diplomy. My se k těm dalším cenám ještě dostaneme, ale měli bychom začít od té nejhlavnější. Vlastně tu hlavní cenu Fair Play letos převzal pan Antonín Panenka. Jak vlastně klub hodnotí, kdo by měl tu hlavní cenu? Obdrželi Martina Kocháňová a Radim Vrba, což jsou oba cyklisté. Za co? Jaký je jejich příběh? Ještě další neuvěřitelný příběh, zachránění mladého fotbalisty, který byl zasažen bleskem. To je v podstatě také se jen tak nestane a je to opravdu až zvláštní, že malý fotbalista, který je někde na hřišti, tak je zasažen bleskem. Kteří třeba i obětují své umístění v závodě, jako byl třeba závod a příklad Marka Svobody.